chtěl vám poslat teda ten svůj esej, který má 40 stran, který teda rozvíjí všechny různé teorie a už navrhuje aspoň nějakou takovou zhrubou podobu, jak by ty nový peníze, pomočka jazyk, mohly vypadat. Tak kdybyste měli třeba znát, tak vám to ráda pošlu. No určitě, to máme všechno, samozřejmě. To je, já jsem chtěla říct, že i když, ale já myslím, že máme všechny, teda, že moje sestra na to měla dva, abychom měli možná všechny. Stejně všechno, jednak bude na republice vyvěšeno tedy záznamy, i bude to tématické číslo, jo? Takže naše aktivita stejně musí směřovat k tomu, abychom vytvořili, že jsme se tady s Ilonou bavili, my bychom potřebovali něco jako nové, nemyslím, že ani Hospodářské noviny, ani Ekonoma, my bychom potřebovali něco jako nová ekonomika, nebo prostě, kde bychom tyto věci prostě, kdyby, který by neměl žádný bakala ani nikdo jiný, a bychom mohli otevřeně se zaměřit na toto téma, eventuálně hledat zdroje, jako třeba nadace, abychom mohli tyto věci tisknout. To máme neustále problém, protože ty věci potřebujeme. I v rámci těch, vidíte, jak se to posunuje, protože stejně skutečně už jenom to, že jsme se sešli a že už komunikujeme, to už je jako velký posun a já bych to viděla pozitivně. Takže bylo to velice zajímavé, určitě k těm příspěvkům, k těm posledním, takže pokud jste měli dotazy, prosím, já bych měl jenom vlastně doplnění, protože jsem trošku v tom posledním příspěvku postrádal vlastně ten návrh na peněžní reformu od Marténa. Já jsem myslel, že o tom budete mluvit a vlastně jsem to nezmiňoval. A já, možná by to bylo zajímavé to aspoň ve dvou větách říct, no, jsem si říkal. Jo, jestli k tomu můžete teda... Já teda, když jsem mě dostal do ruky Marten, tak jsem myslel, že po Gazelovi už mě nemůže nic překvapit, protože prostě toho Gazela jsem ukládal natolik geniálního, že bych vlastně vše vyřešil. Ale Marten tam navrhuje jednu peněžní reformu, která, když jsem, já jsem si dost kladl otázku o její proveditelnosti, vlastně přemýšlel jsem o tom, i mě napadly nějaké způsoby, jak to prakticky zrealizovat, ale on tam má ten návrh, že by peníze emitovali obchodníci. Že vlastně obchodníci vytvoří peníze, dají to za nákup zboží a pak přijdou lidé, koupí si jiné zboží a tím ty peníze zmizí. Že vlastně peníze zprostředkují výměnu zboží, pak zmizí a on zároveň tedy to chtěl doplnit o ten zadržovací poplatek, se někdy říká, jak navrhoval Gezel, aby vlastně ty peníze se neshromažďovaly nekonečně dlouho, aby prostě lidé použili. A tím by se vlastně obchodníci by měli společenskou zodpovědnost a tvorba by nebyla v rukou ani bank, ani v rukou státu tvorba peněz. Tak jenom jsem to já chtěl doplnit. Děkuji za dotaz. Lepší, ten název ještě lepší cirkulační poplatek, takže jde o to, aby ty je objev těch peněz, protože není vždycky jenom o tom objemu peněz, se nebavíme, bavíme se o rychlosti objemu těch peněz, co jsme tady vůbec neměli, že jo? Jo, takže to je jako důležitý moment. Takže můžeme, no paní, tam zamčet. Já jsem již několikrát se chtěl paní docentky zeptat, jak se dívá na otázku, když mluví o tom, že jistou záchranou společnosti jsou lokálně uzavřené ekonomiky, například na Baťův způsob, jakým překonal velkou hospodářskou krizi v 30. letech, kdy vybudoval svůj koncept. Já o tom mluvím, protože se tady v té přednášce objevila taky věta, že v rámci té proměny kostarické společnosti se vytvářely lokální baťovské komunity. Já tady připomenu jednu věc, jestli si paní docentko pamatujete moji polemiku na nějaký diskuzi o levici, kterou jsem měl s Bělehradským, že například organizace baťovská byla obsahem takzvaného československého návrhu přestavby k socialismu, který platil do 48. roku. Ještě v létě 48. roku sem přijela nějaká sovětská delegace a studovala ho. Načež tento systém vypadl okamžitě přes léto, kdy vstoupila do té organizace východního systému Stalinova příprava třetí světové války a formálně to představuje vydání rezoluce proti Jugoslávii, protože všechny odlišnosti, které byly od sovětské skutečnosti, byly. Že? A to je i odpověď na to, proč komunisti museli být proti jakýmukoliv pokusu vytvořit sociálně spravedlivější společnost jinak než oni, protože neznám větší hřích
na Marxovi, než provedl Lenin tím, že nesplnil základní Marxovu myšlenku. A to je, že revoluce socialistická musí vzejít ve vyspělé zemi, kde je teda i proletariát už schopen jí realizovat, a ne v zaostalé zemi, která bude vždycky jenom služkou byrokratických opatření, protože ta zaostalá země nic jiného neumí. Čili já jsem se na to první chtěl zeptat, v té první diskuzi nedostal jsem, spojil jsem to teď s tou poznámkou vaší, kterou jste měla, kde byly taky ty baťovské systémy. Jsem už všech otevřené, že nemůžeme už jako národní. Jo, je v podstatě samozřejmě otázka, tady se posuneme, pořád se dál otevíráme, že jo, jestli vůbec cokoliv realizovatelné, protože i to, co Miluška tady jako přednesla, tak to je v rámci teda jednoho státu, takže otázka demokracie, to by tady zase filozofové měli probrat, kdy může za jakých okolností fungovat a kdy je vůbec něco možné, protože pokud se dál, vidíte, jako, jak ztrácíme moc jako o sobě dál rozhodovat, jo? Takže on to tam mohl nějak ještě prosadit, protože tam ta demokracie prostě v tom, nebude demokracie, když volili globalizovanou celosvětovou ekonomiku, všechny systémy otevřené, že jo? A tak to se potom už nemáme o čem bavit, jo? Jako, takže... Já bych tam možná doplnila, že ta teze Maxova, že zatřít se musí v nejvyspělejší zemi, je dneska aktuálnější víc než jindy. To pořád platí. V našem životním zájmu je prostě podporovat alternativy ve Spojených státech a Bernie Sanders. Pokud to můžeme udělat, tak to je v našem zájmu. A jinak samozřejmě u toho komunitního hnutí to je na dlouho, ale ano, je to buď základní prvek zdravé transformace, ne jediný, ale základní, ten důležitý. A nedej bože, v situaci, kdyby to bylo profesora Cílka a pro kolaps společnosti, přiblížení se kolapsu, je to potom ta jiná záchrana. Tak paní Zadu? Na koho máte teďka? Já jsem Sava Jaroslava a děkuji panu profesoru Švajcovi a ráda bych mu položila dvě otázky. Pan profesore? Ano. No, protože naše společnost je taková, že si trochu podřezává větev, tak nebylo by dobrý v tom vzdělávacím systému a vůbec trochu podpořit naši intuici, jak se na to díváte. A za druhé, jak se díváte na přírodní národy, jestli to není tak dobrá cesta, protože oni vlastně jako cíleně nechtějí zpracovávat železo pro to, aby teda nevznikaly zbraně a další následnosti, které řešíme teď my. Přestože jsem té otázce rozuměl, tak odpovědět asi neumím, protože my máme vzdělání pro postosvícenskou dobu nebo pro 19. století. Tam jsme spolu s někým diskutovali, že se učíme třeba zákony zachování látky a energie. Prosím vás, k čemu jsou potřeba? Pro celý vesmír platí, že energie a látka ani nepřibývá, ani se nestrácí, a když navíc jsou to vlastně slova pro jednu a tutéž věc. Takže my máme velmi špatné vzdělání a to vzdělání by už na základních a středních školách mělo být takové, že bychom se učili pochopit zemi v té živé i neživé vrstvě. Pochopit, že existuje rovnováha živých a neživých systémů, že ta planeta je mírně biofilně, teda pro život nastavená, že jakmile se trochu oteplila, už tady vzniklo bakterie, které jsou tady 3 miliardy let a pak asi před 600 miliony let nastane ten obrovský rozmach života, ke kterému patříme. To studenti nevědí to vysokoškoláci. To souvisí, milá kolegyně, ten váš krásný dotaz a hluboký. S tím, že se filozofie ztratila z obecného povědomí. Čím více ubývá filozofie z té planetární kultury jako součást duchovní kultury, tím více roste její role, protože Řekové byli malou enklávou zemědělské, rybářské a řemeslné kultury a měli ontologii. Měli obecnou teorii skutečnosti a my žádnou takovou ontologii nemáme. Já když to evoluční ontologii se snažím prosadit, tak mě nikdo neposlouchá. Jo? Tak teď řekl jsem, že už naštěstí je na Wikipedii heslo evoluční ontologie, což je procesuální přístup k tomu, jak vzniklo bytí, to znamená
jak jsme vznikli my jako součást přírodního bytí a kultura. A tohle to by se mělo asi vyučovat už na základní škole, aby se třeba neučili Newtonovy zákony, které jsou užitečné pro dobývání vesmíru. Ale ne pro každodenní život. Pro každodenní život potřebujeme udržet takovou úroveň, já teď řeknu, rovnováhy živých a neživých systémů na Zemi, abychom v tom dokázali přežít. To znamená, potřebujeme třeba neoteplit země kouly, nezamořit ji. Dneska je zamořeno ovzduší, voda i půda, a tohle to jsme potřebovali učit jaksi na všech typech škol a jaksi poučit se, abychom nevyhynuli předčasně, protože vyhyneme stejně, z vlastní hlouposti, neznalosti. Abychom včas změnili to predátorské paradigma na paradigma biofilu. O tom já jsem nemluvil, ale nechci připravovat další možnost vystoupení. Čili odpovědět neumím, no? Ale já myslím, že to pan profesor to řekl jasně. Vidíte, že další bod, který tady je vzdělávání, že jo? Že to je přesně to, co... Ještě má nějakou námitku. Se neposuneme se jako civilizace, pokud nedokážeme tohoto taky zvládnout, jakým způsobem vlastně komunikovat, sdělit vlastně další generaci. To, co je důležité pro to, abychom přežili. Jo? A ještě jak hodnotí pan profesor přírodní národy? Přírodní národy, no, jak hodnotíte přírodní národy? No, tak sympaticky, jo, je to hezká ukázka toho, že nepotřebují banky, peníze, všechny tady ty výdobytky, které máme, notebooky a podobně. Mám na mysli třeba Slováky, Aborižince nebo sami Africe, že? Já jsem všechny neviděl, ale třeba u těch Slamů jsem krátce byl, tak je to nádherné, že přežili, aniž by potřebovali řeckou filozofii a vědu. Ale já si myslím, rozhodně by neměla být vnucována americká demokracie. No samozřejmě. Další otázka na koho byste měla brát? Já bych chtěl zeptat Ilony Štěhlíkový na stanovisko, případně odpovědi k tomu tématu, kterého se dotkla už, a sice k tomu umělému udržování ze strany Národní banky toho kurzu korun na těch 27 korunách. Já se shoduju v tom, že to je negativní skutečnost, nicméně s jedním argumentem, který je občas v této souvislosti uváděn, a sice, že se za tímto účelem jaksi utrácejí peníze, si myslím, že asi není pravdivý a rád bych na to znal váš názor, protože pokud se nemýlím, tak za účelem udržování tohoto kurzu ta Česká národní banka vynakládá koruny. A to ty koruny, jak tady několikrát zaznělo, které si vytváří zjednodušeně řečeno kliknutím na enter, to znamená zadarmo. Čili ona zadarmo nakupuje eura, to znamená, jestli je na tomhletom procesu něco pozitivního, aspoň trošku, tak je, že vlastně ta Národní banka zadarmo získává v prvním kroku to bylo, myslím, v první tý vlně asi 200 miliard, za 200 miliard korun, možná, že v dalších krocích podobně, takže to je moje otázka. Děkuji. Já nevím, jestli získává, takže páni, jakoby kynou její devizové rezervy, to určitě jo, ty devizové rezervy se poměrně masivně zvýšily, no a prostě se zvýšily i v poměru k HDP, i k krytí importu, což se většinou tím způsobem počítá. To asi ano, ale mě nespíš o ty národohospodářské dopady té slabé koruny, jo. To je, samozřejmě spousta exportérů je ráda, protože se do toho vejde. Představte prostě takový jako koridor a i když jste prostě jako tlustší firma, tak prostě tím projdete. Jako aby se ten koridor začal zužovat, má ta koruna třeba posilovala tím směrem, jak by měl, že třeba 23 korun za euro, to prostě spousta exportérů bude mít eminentní problém. A ten eminentní problém může mít z různých důvodů, ale jeden z těch hlavních prostě je, že ten český export jako nemá zase tak velkou přidanou hodnotu. Jo. A tím pádem jako vy si nemůžete, prostě máte velmi limitovanou možnost jako si stanovit cenu. Jo. A vlastně ta kurzová intervence pokračuje v té politice toho, že konkurujeme cenou. Jo, na bázi látce, dejme tomu, jo, což samozřejmě můžete dělat nějakou dobu, ale není to nic, co vás národohospodářsky posune někam vejš. A hlavně je to strategie, která se má tendenci jako
petrifikovat v té ekonomice, ho ukotvovat. Prostě jednou s tím začnu a potom je velice obtížné od toho odejít a přejít nějaký strategii, která by třeba ty exportéry úplně tak netěšila, ale byla by jako v celku pozitivnější. Těhle těch dopadek s váma naprosto souhlasím, naprosto. Jenom si chci potvrdit to, ten dojem, že když slyším v televizi nebo někde osoby ověnčené ze přehovy ze zadu zvučnými tituly a tvářící se jako velice kvalifikovaní ekonomové, tvrdit, že prostě ona ty peníze utrácí z našeho, tak to je přece nesmysl, protože naopak ona zadarmo získává ty peníze. Ne, neutrácí, prostě Martin nesouhlasí, ale prostě ex No, ještě k těm devizovým rezervám, to je další problém, protože k té struktuře těch devizových rezerv, no to je velice hákivá záležitost, protože odhalit skutečně tu strukturu, pokud se bude držet, jako vysloveně, bude tam mít monopol, jenom teda euro, že jo, jakákoliv měna, jakýkoliv turbulence, samozřejmě se okamžitě přelijou do naší ekonomiky. My prostě, pokud by se zhroutilo euro, tak máme velký problém. A jinak samozřejmě platí pravidlo, že ty okrajové měny mají tendenci posilovat proti té hlavní vedoucí měně. Jo, to je prostě pravidlo, které se dá empiricky jako zjistit. V současné době vystoupil Brexit, že jo, vystoupila Velká Británie, šla dolů teda asi 10%, že jo, a samozřejmě už to má pozitivní dopady vlastně na jejich exportní možnosti a tak dále. Takže to není vůbec pravda, že Brexit, samozřejmě pro Evropu to, pro euro je to určitě oslabení, tak oni stejně neměli euro, takže to byla jako druhá věc. Ale otázka devizových rezerv, to je právě to klíčové, na ty se pořádně ani nedostanete a nedostaneme se ani pořádně informací, jak přesně vypadá ta skladba. Bohužel, mně se to nepodařilo. Můžeš mít dotaz, a to se skládá v euro nebo v dluhopisech pro eurových? Zpátky, ale už se k němu nedostanou, protože to zlato bylo použito, bylo uloženo v sejfech Fedu a bylo použito, puštěno do oběhu, aby se snížila záměrně cena zlata, aby se udržela výše dolaru. Jo? Takže to je, v podstatě to prozradili teďka hedžoví, mají tady nějaké hedžově fondu, takže opravdu Němci už to zlato neuvidí. Jo? Ano. Jo, a samozřejmě, když to vidíte, že Čína nakupovala zlato, Rusko nakupovalo zlato, že ostatní Indie a tyhle ty státy, ano. Proč centrální banka nenakupuje teda zlato místo těch dluhopisů eurových a ráda bych tady se zeptala pana Rusoka. Ale víte, my jsme ty expertky s těma titulama, my jsme ty důležitosti, takže jo, to tak má, to se tam ani nedotává. Tak prosím, tamhle pán, jo, tak počkejte paní dělat, nebo tak, no. Paní docente Kotišové, jednak teda napřed komentář, mě by zajímalo, pod jakými tlaky byla Costa Rica nebo nebyla v mezinárodním kontextu. Protože mně se zdá, že to, že je tak maličká, že tam můžou vyvinout určitý silný pocit solidarity, a že teda možná nebyli pod nějakými tlaky, jako třeba Kuba, takže to byla obrovská pro ně výhoda. Ale hlavní můj dotaz se týká charakteru vzdělání na Kostarice. Jako jak je povinný, jaká je úroveň, jaké školy tam mají a do jaké míry právě učí něco jako teď to občanskou výchovu. Jo, prostě do jaké míry učíte solidaritě, protože vychovat lidi v chamtivosti a individualismu, to je, jak jsme teď svědky posledních čtvrtstoletí, to je naprosto to nejsnažší, co může být. Ale k tomu, co se děje na Kostarice, tak je asi potřeba jiný hodnot. No, já vám řeknu tři takové příklady jako úplně z všedního života. Seděla jsem na nějaké recepci vedle pána středního věku. A tak jsme takhle povídali a zabrousili jsme, že on je bankéř. A už nevím ani, jak na to přišla řeč. A povídá mi, že jejich uklízečka, která se jmenuje tak a tak,
měla tehdy a tehdy narozeniny a tak se složili celá ta kancelář a koupili jí starý počítač. Dobře, nekoupili jí novej notebook nebo tak, ale znali její jméno. Jako vnímali jako součást kolektivu, to ne něco jako podřadného, tak to pro mě byl strašně silný zážitek, který vypovídá strašně moc o té sociální, o těch vrstvách, minimálně, možná ne o těch úplně největších třeba bohatých elitách, které se třeba uzavírají, ale drtivá většina společnosti zkrátka se nedívá přes prsty na někoho, kdo je prostě uklízečka, nebo zažila jsem mnohokrát, že na večeři, kde se sešli, já nevím, profesoři, a přišla tam třeba paní v domácnosti, která pomáhala těm lidem a byla u stejného stolu, lidé se s ní bavili o stejných tématech, o kterých by se bavili s kýmkoliv jiným a dokonce jí zařazovali jako do rozhovoru, že se ptali jí na její život, na její témata, jo, uspůsobovali to, tak to byl takový druhý. Mohla bych říkat další, který opravdu to jsou silné momenty, nebo třeba po skončení občanské války v roce 1948 a občanská válka, ať už byla krátká, nebo těch obětí, prostě ať už je jedna oběť nebo dvě oběti, vždycky je to tragédie toho národa, rozděluje to rodiny, rozděluje nejenom politicky, ideologicky. A hned po skončení občanské války, tak ten vítěz, ta strana sociálních demokratů, byla schopná postavit pomník všem padlým. Už po skončení války postavili pomník všem padlým. A i když uteklo mnoho komunistů do exilu a byli vlastně postaveni mimo zákon, tak v Hondurasu, teď nevím, jestli v 50. letech někdy hrozilo Manuelu Morovi, komunistickému předákovi, že bude popraven nebo zavřen na doživotí nebo tak v Hondurasu. A kostarická vláda se za něj postavila, jeho vlastně soupeři z té občanské války se za něj postavili, že tohle prostě Kostaričanovi dělat nebudu, že si ho zkrátka, ať ho pošlou do Kostariky a v Kostarice ho nechali normálně vlastně žít. A potom v 70. letech pomáhal při vyjednávání se sandinistickým režimem. Takže oni potom v roce 77, tuším, teď možná to říkám nepřesně, ale koncem 70. let povolili komunistickou stranu zase. Ona už se teda nevzpamatovala, myslím si, že levice tam v určitý míry má jako problém, spíš je tam třeba středová nebo možná pravicovější, ale jako je tam stran. A ke vzdělání teda, oni založili první univerzitu 41, což ale neznamená, že ty elity nebyly vzdělaní, protože oni cestovali teda do ciziny, vraceli se vzdělaní, vychovávali, měli tam řadu emancipačních takových komunitních projektů po celý vlastně 20. století. A dneska, když to řeknu třeba přes výrobu, dneska vyrábějí plazmové motory pro kosmické lodě a příští rok budou mít mistrovství světa v robotice. Takže jako oni šli a jejich univerzity prostě postupně na těch žebříčcích jako stoupají a mají tam takové zajímavosti, jako že učitelé se třeba mají třeba filozofii pro předškoláky, nebo nějaký takový kritický myšlení, jako kladení otázek pro předškoláky, mírový soužití. Prostě tam je takový zajímavý jako kulturních momentů, který je třeba studovat, že něco je daný náhodou a něco je daný pílí, že tam je zkrátka lidi, kterým záleželo na tom, jak se má třeba většina. Ne, jenom oni sami. A povinná školní docházka? Povinná školní docházka a zadarmo. A tlaky zvenčí? Byly samozřejmě obrovský. Oni tam mají zkušenost od podnikatelů z USA, že jo? Obrovský tlaky, obrovský. A to si myslím, že právě zrušili komunistickou stranu hlavně proto, aby získali nějak, aby se mohli nadechnout a měli nějaký manévrovací prostor a udělali svou sociálně demokratickou politiku. Protože oni řekli, my nechceme komunismus, my nechceme revoluci, ale chceme sociální spravedlnost. A jako soucítíme i ten předák, který vlastně rušil komunistickou stranu v několika esejích, tam zdůrazňuje, že prostě srdcem on rozumí tomu, co komunisti chtějí. Ale že